strašný horko. Taky lopy? Tak to jsi dostal do jejíčka tohle? Ne. Přišel jsem koupil na čas, jenom kluci bavili a vykládali, jak je to blbý a jak se to nelítá a jak to. A já jsem dostal pocit, že to musím mluvit o něčem jiném. Protože já jsem z toho prostě fascinovaný. Teďka lít na ten stůl. Na stůl, no. Polívka už tam není. Je tady salát, no. Kurva, kde je? Já vidím tu hororovou scénu, jak tak za krev udělám. Trošku se tváříte, jako se tváříte jako bezstarostné snížené, když se byli ruky o stěny a zjistilo se, že je to spotočej. No, to docela umí ten Tomáš. A ty máš nějaký simulátor, jako to tešovej. No to není tak těžký, jako to je to fakt, jenom prostě Tomáš v té práci moc už nepracuje, víš. Takže to hoď takhle zápis, zničím to. Někomu vrtíme na vulka, tak to možná. Taky dobrý nápad. A je to těžké to udržet na místě, jako, nebo ne? no na místě tak moc máme kluky, nebo stojí se mnou, no to prostě jako... No je to vyvážený, jako a to... Já vím, No to má elektronický gyroskop, to mám. Já myslím, že třeba ten Honza Baneš jakoby on má velký motor. To s tím dělá, ale jako, ale jako takovýhle prostě jakoby... Je tam obráceně,